Tak ten zápas bych zhodnotil jako zápas dvou poločasů. V prvním poločase remíza, i když my jsme cítili, že jsme hráli líp a že jsme měli prostě to projevit i na skóre, že jsme měli ten poločas vyhrát, jestli o 3, o 5 nebo o 7 bodů je celkem jedno, ale tam jsme měli šanci, aby jsme to, že jsme hráli líp, dali na tabuli. Ve druhém poločase, hlavně třetí čtvrtina, si rozhodl už ten začátek, ten nástup do ní Ostrava jako výrazně změnila obranu, velice agresivní, se kterou my jsme se nedokázali porovnat. Rozpadly se nám naše spolupráce v útoku díky té obraně a v tu chvíli prostě ten zápas začal otáčet a nemohli jsme to nějak zastavit. V podstatě ten rozdíl, když to šlo na 15 bodů, tak v podstatě ten zápas rozhodl. Takže my prostě jsme hodně zklamaní tím, že ten zápas dopadl o tolik bodů, ale řeknu za ten výkon v tom druhém poločase, jsme to zasloužili, ale potom už se nám nedařilo prakticky vůbec nic, hlavě dole a hráli jsme hrozně špatně. Rozhodující v tom zápase byla teda agresivní obrana Ostravy a potom náš obranný doskok, který byl tragický a dávali jsme Ostravě hodně možností, aby zakončovali ze druhých, ze třetích možností. Tak určitě, já jsem hrozně šťastná, že jsme to dneska zvládli, protože víme, že tady ve Strakonicích se nehraje lehce, že jako domácí jsou velmi mladý tým, ale za to jsou hodně houževnatí, tak jsme s tím počítali trošku, taky víme, že mají velmi dobré první poločasy, v tom druhém poločase trošku ztrácejí, tak jsme po poločasové přestávce jsme si říkali, že trošku přitlačíme a prostě do toho dobře stoupíme. Dneska jako fakt holky výborně bojovaly, ta cesta tady k tomuto vítězství vedla asi dvouměsíční tvrdé práce, kdy jsme museli pracovat na spoustě věcech a jsme si řekli, že od nového roku budeme vyhrávat.